Ahoj všichni, já vás zdravím od dnešního videa. V dnešním videu to bude vlogísek tak nějak z Blešáku a mýho takového prvního jako velkého prodeje plešáků. Jako první se omlouvám, že mám tady tu mozaiku, ale prostě nechci, aby můj obličej byl vidět na sociálních sítích, tak doufám, že to chápete. Nicméně jsem venku, je teplo a hezky, takže jsem toho chtěla využít, že mám i volný odpoledne a chtěla jsem nafotit plešáky. Jo. Tady to všechno budu zítra prodávat. Už to všechno tak jako předřídila. Gracie, pozdrav do videjka. Tady mám prostě 2 brdny plný plešáků a tady ještě. Už mám nadělaný i cedulky, takže to prostě dneska jenom vyfotím, abych měla nějakou památku a mohla bych dál dělat tu naší vlastně takovou aktivitku na kanále, kdy každý den vlastně to je jméno a tomu toho plešáka, co se mi k němu vlastně nejvíc hodí. No a takže budu to někam nafotit. Jako asi se těším a zároveň se mi jako nechce, když to vidím. Ale to zvládneme. Já tu památku chci mít a zároveň prostě to bude mnohem lepší, když to budu mít nafecený, budu to moc prostě používat. Už to nebudu kecávat, už to má 2 minuty a měl to být jenom úvod. Jo, ještě jedna věc, já se omlouvám, pokud tady ten vlog bude působit tak jako divně, ale já jsem ještě nikdy jako vlog nedělala. Je to úplně můj první vlog. Tak všechno, jdeme už hledat to místo. Takže jsem tady, budu to fotit teda u té zdi. Myslím si, že by to mohlo vypadat dobře, ale nevím, uvidím, jak to bude vypadat. A tady mám teda ty 2 krabice položené na trampolíně. Takže asi rovnou začnu. Tady mám vlastně ty menší, tady spíš ty větší. A zítra doufám, že všechno to prodám, ale uvidíme, no. Tak já mám nafotíno, mám všechno krásně, mi to ještě asi na 4 hoďky, takže to je ještě dobré. A ještě tady jdu vyfotit slepičku mezi slepice, prostě aby to bylo autentický. Nevím, jestli to víte, ale máme slepičky, takže tady to je Petinka. Mezi těmi kopretinama, jakože to by bylo mega cute, takže to beru tady ze stranu. Peti, ty chceš? Beton se zbláznila, no to je jedno. Tak když mám teda teďka hotovo, tak fotky půjdu prohlídnout a asi už dneska vlogovat nebudu, protože mám vlastně všechno hotový a bylo by to úplně zbytečný a bylo by to akorát dlouhý to video nějakýma zbytečnýma věcma, takže už vlogovat nebudu a ozvu se asi zítra ráno, takže se mějte moc krásně zatím. Takže už jsme tady, už jsme taky něco prodali a je toho docela dost, co jsme prodali. Ještě tady toho ale dost zůstalo, nicméně za chvilku už pojedeme domů a ukážu vám, jak to vypadá. Takhle tady mám vlastně stoleček, na něm mám plešáky různý a tady mám ještě na krabici, protože už se mi to na ten stůl nevešlo, tak tady mám takhle ještě ty 3 plešáky. Teď si zrovna paní koupila kozičvenku žabku, takže už nemám žádný žabky, nemám ani žádný velrybky, ty se prodaly hned, jak jsem je sem dala. Už mi zbyla jenom 1 želva ze 3, potom se ještě prodala chobotnička a nějaké antistresové kuličky, včelky taky hodně a nějaké žabky taky, takže docela úspěch. Jo. Takže mám radost a myška se prodala, takže mám z toho radost, fakt. Co mě trochu mrzí je, že se neprodala tady ta, ale třeba ještě v posledních minutách se prodá, ale to nevím teda, ale je mi to trochu líto, protože je fakt nádherná, ale všechno se tak nějak prodalo. Takže
Takhle to nakonec dopadlo. Mám tady už docela prázdný stůl. Hodně se prodávaly včeličky, dokonce ty, které se mi moc nelíbí, jo. A jako želvičky se prodaly obě dvě, tady to teda mě trochu mrzí, protože ta je fakt hezká. Axolotl se prodal. Prostě zbylo mi jenom takhle stůl a ještě tady takhle v krabici Legifrog, no. Ty se teda moc neprodávaly, což mě překvapilo. Já jsem čekala, že ty Legifrog se tam budou jako líp, ale jako dobrý. Jsem sebe pyšná. Tak my jsme teďka přijeli domů, tady bych ten vlog asi ukončila. Dnešek byl fakt jakože fakt mám z toho radost, že jsem něco prodala vůbec. A jako docela dost lidí, dokonce jedna paní přišla dvakrát a po druhý toho koupila dvakrát tolik, takže fakt jako bylo to super. Já jsem z toho radost. Doufám, že bude takových vlogů více a rozhodně mi to napište do Secret Note a mějte se moc krásně.